Takže omlouvám našeho pana generálního ředitele zprávy železniční dopravní cesty, že se nemohl tohoto bloku zúčastnit, protože musel naléhavě odejít na další jednání. Mé jméno je Marek Benko, jsem ředitelem odboru strategie zprávy železniční dopravní cesty. Mým úkolem tady bude vám něco povědět o aktuálním stavu přípravy tratí rychlých spojení v České republice. Rychlá spojení je souhrnný název pro jak vysokorychlostní železniční tratě, která jsou v souladu s nařízením Evropské unie o síti TEN-T, definovány jako tratě pro rychlost 250 km za hodinu a více. A zároveň se jedná o zvlášť modernizované konvenční železniční tratě pro rychlost přibližně 200 km za hodinu. Třetí odrážka v podstatě zahrnuje tratě pro vysokorychlostní železniční dopravu, které jsou budovány ve zvlášť složitých územích, jak buď v aglomeracích nebo v nějakých geologicky nepříznivých územích a podobně. A také se jedná o spojovací tratě mezi konvenční sítí a vysokorychlostní sítí. Důvody, proč v České republice chceme stavět takovéto tratě pro vysokorychlostní železniční dopravu, jsou v zásadě ty, že si přejeme, aby železnice byla konkurenceschopná oproti ostatním druhům dopravy na území České republiky. Musíme si uvědomit, že silniční síť v podobě dálnic rychlostních komunikací se na našem území úspěšně rozvíjí nějakých 40-50 let, kdežto železniční infrastruktura v podstatě stále stagnuje. To znamená, že vlak přestává být na ramenech mezi hlavním městem a krajskými městy a mezi krajskými městy navzájem, přestává být konkurenceschopný. Můžeme si to ilustrovat na nejzatíženějším rameni v České republice, což je spojení hlavně města Prahy a druhého největšího města v České republice, a to Brna. Brno má nějakých 400 tisíc obyvatel, Praha má 1,25 milionu obyvatel. Dneska ten poměr sil je takový, že autem po dálnici pouze mezi Prahou a Brnem jezdí cirka nějakých 50 tisíc osob denně. Cestovní doba je něco mezi hodinou a 3/4 až 2 hodinami, samozřejmě podle dopravní situace na dálnici to může být případně i déle. Trasa z centra Prahy do centra Brna při použití dálnice D1 je nějakých zhruba 206 km. Autobus, který jede po téže trase, tuto trasu ujede za nějakých zhruba 2,5 hodiny. Využívá autobus pro své každodenní cesty nějaký 3000 osob. Cesta vlakem je o 50 km delší než je cesta po dálnici, což je poměrně důležitý fakt. Ta cestovní doba v současné době činí 2 hodiny 37 minut podle aktuálního jízdního řádu a použití vlaku Eurocity, případně Railjet. Přestože ta cestovní doba není o tolik delší, jako je cesta autobusem, ale už je tam zajímavý rozdíl oproti cestě autem, tak i proto denně vlak využívá pro své cesty mezi Prahou a Brnem pouze nějakých 1,5 až 2 tisíce osob denně. Naším cílem je po vybudování vysokorychlostní tratě to, abychom při cestovní době zhruba 1 hodina získali přepravní proud Praha-Brno nějakých minimálně cirka 30 tisíc osob denně. Tento ukazatel je výstupem jednak ze zpracovaných přepravních prognóz a v podstatě i odpovídá zpracovanému průzkumu, který byl prováděn před 2 lety, kde bylo zkoumáno i to, za jakých podmínek cestující přejdou z automobilu, případně z autobusu do vlaku. A z toho plyne i fakt, že ta cestovní doba okolo 1 hodiny je poměrně klíčová pro ten modal split, čili pro to, kolik cestujících převedeme do vlaku. Dalšími důvody, proč potřebujeme vysokorychlostní tratě, je to, že přestože naše železniční síť je také poměrně stará a kvalitativně není úplně v nejlepší kondici, tak i tak je po ní poměrně vysoká poptávka, to zejména
v okolí aglomerací v podobě příměstské dopravy a také na tranzitních koridorech v podobě nákladní dopravy. Tím, že my dneska nemůžeme uspokojit plně poptávku těchto dvou posledních segmentů, to znamená osobní příměstské dopravy a nákladní dopravy, tak i to je jedním z velkých důvodů, proč je potřeba vybudovat segregované tratě pro vysokorychlostní dopravu. Dalším důvodem je i to, že se samozřejmě chceme napojit na evropskou vysokorychlostní železniční síť. Jsme součástí Evropské unie a chceme využívat i všech výhod, které z toho plynou, a samozřejmě to pro nás znamená i nějaké povinnosti, což je ta poslední odrážka, neboť nařízení Evropského parlamentu a Rady Evropské unie z roku 2013 o transevropských dopravních sítích nám dává jisté úkoly, kde jsme v podstatě povinováni jako Česká republika vybudovat vysokorychlostní železniční tratě. Pane ředitele, já se omlouvám, že vám do toho skáču, jenom jestli bychom se mohli vrhnout na takové ty základní věci, aby jsme to když tak potom věnovali se té vlastní diskuzi. Určitě. Zde na tomto snímku vidíte tedy jenom výtah z nařízení o síti TEN-T, ze kterého v podstatě plynou pro nás základní dva ukazatele. A to jsou ty podtržené datumy. My jsme v podstatě povinni část vysokorychlostní sítě dobudovat do konce roku 2030 nebo zprovoznit do konce roku 2030 a další část vysokorychlostní sítě zprovoznit do roku 2050. Zde vidíte v podstatě, jak vypadá konkrétně nařízení o síti TEN-T. Protože tato mapka je poměrně nepřehledná, tak zde je jaksi obkreslená tak, aby byla srozumitelnější pro nás. To, co je důležité, jsou ty fialové přerušované čáry. To, co je silná fialová přerušovaná čára, tak je vysokorychlostní trať, která je zařazená do hlavní sítě, čili máme povinnost uvést ji do provozu do konce roku 2030. To, co je slabou fialovou přerušovanou čárou, je zařazeno do globální sítě s povinností uvedení do provozu do konce roku 2050. Zde to máme ještě zvýrazněno, tak co skutečně je obsahem té hlavní a globální sítě, čili do konce roku 2030 jsme podle nařízení o síti TEN-T povinni uvést do provozu novostavbu vysokorychlostní tratě mezi Prahou a Lovosicemi, dále zmodernizovat na rychlost přibližně 200 km za hodinu trať Brno-Břeclav, s tím, že zde uvažujeme v části novostavbu kvůli posílení kapacity v úseku Brno-Vranovice. Dále máme povinnost zmodernizovat trať Brno-Přerov pro rychlost přibližně 200 km za hodinu. A v globální síti, čili s povinností uvedení do provozu do konce roku 2050, máme vysokorychlostní trať mezi Prahou a Brnem, dále mezi Přerovem a Ostravou, pokračování vysokorychlostní tratě z Prahy Lovosic do Ústí nad Labem, dále novostavbu spojení mezi Prahou a Vroclaví. Toto spojení není v nařízení o síti TEN-T přesně definováno, není definováno jeho vedení, zda přes Hradec Králové nebo přes Liberec. Na této mapce to je uvedeno v alternativě přes Hradec Králové, což tedy neznamená, že to tak skutečně musí být. A zde tou zelenou barvou jsou vyznačeny úseky, které nejsou v nařízení o síti TEN-T, čili Česká republika nemá povinnost je budovat, nicméně my jsme přesvědčeni, že z hlediska přepravních proudů a konkurenceschopnosti železnice to bude nutné se zabývat i těmito směry. Toto je v podstatě jakási cílová podoba tratí rychlých spojení v České republice. Souhrnně se jedná o zhruba 1000 kilometrů nových železničních tratí. Pro informaci v současné době délka dálnic rychlostních komunikací v České republice tuším přesahuje 1200 km. Zde jsou uvedeny parametry vysokorychlostních tratí, nebudu se zabývat detaily, v podstatě o co jde konkrétně.
nebo proč jsou zvoleny ty parametry, jaké jsou, je to, že my chceme vysokorychlostní tratě využívat nejenom pro provoz vysokorychlostních jednotek, ale i pro provoz konvenčních souprav, které budou splňovat patřičná ustanovení v technických specifikacích interoperability. A jde o to, aby vysokorychlostní tratě mohly být využívány i pro spojení do regionu z hlavně města Prahy a z krajských měst, tak aby tyto linky nemusely být zatěžovány tím, že tam budou muset jezdit vysokorychlostní jednotky o nějakých vyšších parametrech. V podstatě příkladem je vysokorychlostní trať v Německu mezi Kolínem a Frankfurtem nad Mohanem, která je budována takže tam vlastně nelze provozovat jiné vysokorychlostní jednotky než typu ICE3 kvůli zvoleným sklonovým poměrům, které jsou okolo 35 promile. Tak nyní aktuální situace, v jaké se nacházíme. V současné době máme zpracovány územně technické studie na jednotlivé úseky vysokorychlostních tratí. Jejich smyslem je zpřesnit podklady pro územně plánovací dokumentaci, tak abychom dokázali zužovat územně chráněné koridory, abychom dokázali krajům i obcím vlastně lépe odpovídat na jejich dotazy, kudy skutečně plánujeme vedení vysokorychlostních tratí. Obecným koncepčním dokumentem pro výstavbu tratí rychlých spojení má být takzvaná studie příležitostí. Tato studie v podstatě si klade za cíl odůvodnit stavbu tohoto dopravního systému pro Českou republiku, a to nejenom z dopravních důvodů, ale i z dalších ekonomických, demografických a tak dále. V současné době jsme ve stavu takovém, že proběhlo výběrové řízení na zpracovatele studie příležitostí, nicméně bohužel skončilo neúspěšně. Je to záležitost poměrně čerstvá, to v podstatě rozhodnutí o ukončení soutěže proběhlo minulý měsíc. Pro upřesnění normativních požadavků na stavbu a provoz vysokorychlostních tratí předpokládáme zpracování tzv. Technicko-provozní studie. Tam je aktuální stav takový, že probíhá proces výběrového řízení, respektive posuzování došlých nabídek jednotlivých uchazečů. Na jednotlivá ramena tratí rychlých spojení předpokládáme zpracování studií proveditelnosti, které nám dají tu odpověď, zda skutečně ekonomická efektivita těchto tratí je taková, že nás bude opravňovat k tomu, abychom se stali investorem těchto tratí. Studie proveditelnosti pro nás mají také ten podstatný efekt, že na základě pokynu Ministerstva dopravy můžeme nárokovat územní ochranu v zásadách územního rozvoje jednotlivých krajů, to znamená územních plánů jednotlivých krajů, až po schválení studií proveditelnosti takzvanou centrální komisí Ministerstva dopravy. A po zpracování a schválení studií proveditelnosti už by měla následovat standardní příprava jednotlivých staveb, tak jako je u standardních projektů na konvenční železniční síti. Zde máte v podstatě totéž ještě uvedeno v tabulce nebo v nějakém časovém grafu. Rok 2015 je vyznačen. Dnes se tedy nacházíme ve stavu, že probíhají územně technické studie, je před námi technicko-provozní studie, studie příležitostí, studie proveditelnosti. Ten postup nebo harmonogram je směřován tak, abychom mohli naplnit termín daný nařízením Evropské unie, a to zprovoznit první úsek vysokorychlostní trati v roce 2030. Tak to je ode mě vše. Já vám děkuji za pozornost. Tak já vám děkuji. Já se posunu na tu prezentaci. Andrew, please. I think we, my impression is that we need some guidance to get guidance on the strategy. We are going to build high-speed lines, which would connect the
the countries and the capital cities, we are going to build it in pieces, and I think the 40 years horizon is not really motivating. What would you, I know that you work even for the EU rail research group and transport advisory group. How do you see the Czech Republic within, shouldn't we see or look at the high-speed lines as a country in the middle of the Europe? Yes. Okay. Okay. Yes. The you have very ambitious plans here. And I was immediately struck that it's there is a prize here of managing to synchronize the long distance network, which is a European network, of which the Czech Republic should be pretty much at the crossroads of, between Berlin and Vienna, and between, it's particularly, I can see a key corridor, but not the only one, and into Poland, etc. And it, there is the opportunity perhaps to converge the requirements you need to be part of that long distance network between the major cities, Berlin, Dresden, Prague, Brno, Vienna, and Budapest, etc. And the more domestic needs to ensure that the east of the Czech Republic is not left behind economically. Now that will mean, in the end, I guess, there will be a compromise of the technical, but that is secondary. But getting to agree what the first stage is and getting on with it, you said 40-year plans are not very exciting because everybody thinks we'll all be dead by then. But having a long-term strategy and then having manageable pieces gives you a political momentum. And once you start, and the first bit's quite successful, then the next bit will come, and the next bit will come. But you have to make a start. And the start can't be so heroic that people never do it. So, Prague to Brno in an hour. 250-300 kilometers an hour railway. If I was in your chair, I would be thinking, let's get on with it. Get on with the studies, discover what the true cost of it will be, and then see where you go from there. Okay, just my impression, shouldn't be more ambition on the speed of the trains? I think that depends on the study. I think you need, most of the cost of a line is a new railway, whatever the speed. But I guess when you look at the topography, you will decide, is there any real additional cost? We did learn a lot from our colleagues in places like France, who said, we designed for a speed, I wish we'd designed for a higher speed because the incremental cost would have been just a little bit. And now technology has moved forward and we could, I mean, the distance you just described of Prague to Brno, why aren't you looking to do it in 40 minutes, not an hour? And then the journey time to Vienna means that no one would ever catch a plane. So perhaps a little more ambition, actually. Good point. I'm not really. Moc bych si přál, kdybyste se zapojili do diskuze. Já si ještě dovolím jenom jeden dotaz na Andrewa. Co týče technologie, neměla by Česká republika
co Česká republika se dívat na to, jakým způsobem doprava bude v rámci celoevropského kontextu, to znamená vlak, který pojede z Berlína přes Prahu na Vídeň, trati, tak neměla by ta naše trať naplňovat parametry pro potřebu takovýchto vlaků? Tak vysokorychlostní trať bude kompatibilní v podstatě s parametry evropské vysokorychlostní železniční sítě. To znamená, tam bychom neviděli žádný problém jak v technických parametrech kolejí, tak i ve způsobu zabezpečení. Okay. My answer would be I wouldn't worry too much because whatever people are doing today will be different in 20 years' time. The technology will advance. I wouldn't worry about that. I would be worried about getting a political momentum behind connecting the two biggest cities in the Czech Republic with a momentum that shows how you are positioning the Czech Republic at the center of Europe, which at the moment, to a complete foreigner, you kind of go round the Czech Republic because it's a bit slow, instead of going through the Czech Republic, which is the natural corridor. And that puts Prague smack in the middle of Europe. So. Tak, Tomáši, jestli chcete. Tomáš Parák, Mod McDonald. Já budu mít dva dotazy. První bude na naše vlastně hosty ze zahraničí. Slyšeli jsme tady vlastně spoustu a pouze projekty, které jsou úspěšné nebo které přináší hodnotu a přináší další rozvoj, ať už územní, ekonomický, sociálně ekonomický a další. Jestli znáte i vlastně případy, kdy se tomu tak nestalo, že se postavila trať, vysokorychlostní trať a vlastně ty benefity nenastaly. Tak to je moje první otázka. Half the high-speed railways in the world shouldn't have been built. The trunk railways, where you're connecting significant populations, have been successful economically. And the ones that have been built in the hope that they would create prosperity by going to nowhere and kind of expecting that something will happen, have been a terrible waste of money. And that's why I'm actually immediately quite enthusiastic about your plans, because they're not from Prague to nowhere. Not just within the country, but across Middle Europe. I better not say which ones I think are the least value in the world, because I get reported too much. But you must see them too. Děkuju za odpověď. Tahle moje první otázka byla prvoplánovitá k mé druhé otázce. A ta je na kolegu ze SŽDC, nebo vlastně obecně k celému ministerstvu dopravy, které hostí dnešní kulatý stůl. A to je ta, že pánové se v podstatě ze zahraničí shodnou, že výhodnost tady těch tratí je neodiskutovatelná. A my používáme rétoriku, jakože máme povinnost něco vybudovat. Proč to nechceme sami? Děkuju. Děkuji za tu otázku. Já bych to řekl tak, že my využíváme toho, že máme jakousi povinnost pro to, co sami chceme. A český národ je takový, že když něco nemusí udělat, tak to neudělá.
A já jsem rád za to, že se nám podařilo do nařízení Evropské unie dát to, co sami skutečně chceme. To říkám alibismus. Já se omlouvám, ale já si myslím, že bychom měli být víc ambiciozní a víc hrdí na to, co jsme schopni tady udělat, a měli bychom si klást vyšší cíle. A být, když už jsme v centru Evropy, tak bychom se měli být stát i lídry propojování Evropy. A já si to přesně tak, já si to myslím úplně stejně jako Tomáš, že my vlastně máme v podstatě povinnost pro naše další generace tady to propojení udělat, protože pojďme si říct otázku, co by se stalo, když bychom to neudělali. A myslím si, že každý si na to odpovědět umí, že neudělat to by byl krok špatným směrem. To znamená, že pojďme využít toho, že je tady vlastně ten prostor to udělat, je tady to chtění to udělat a je tady strategická vlastně důležitost to udělat pro ten budoucí rozvoj. Pokud si na tohle všechno umíme už dneska odpovědět ano, tak pak přesně pojďme si ty cíle dát ambiciózněji a ne až do těch nejzazších termínů, které jsou v nějakém nařízení Evropské unie, které jsou až ty zástupné. To je asi můj komentář k té situaci. No, jestli můžu... Okay, Simon, please. Just thinking about how you promote the scheme, we talk about the long-term benefits, but I think a way of getting a lot more political support, as I was saying with Crossrail, is to focus on what the construction will do for the economy and what it would do for those regional economies and how that will create growth and how it will create competitiveness. Because I think to get these big schemes going, you need both a short-term argument and a longer-term, more strategic argument, and that may help you with your political decisions. Okay. Já bych se chtěl Okay. Jakube, pojďte. Já jsem se nevším. Mohu? Před lety jsem se vezl vlakem z Londýna do Manchesteru, do Sheffieldu vlastně, přes Vysočinu a když teď vidím tu mapu, uvědomuji si, že tady budou jisté analogie mezi tím, že přes hornatou, chráněnou, často chráněnou krajinu nám povede na jednu vysokorychlostní trať. Čili předpokládám, že projekt HS2 se musel vypořádat s problémem ochrany přírody, chráněných přírodních oblastí i s problémem NIMBY, not in my backyard. Může se stát, že tyto problémy celou stavbu tak prodraží, že ohrozí očekávané benefity. Co by nám blížší kolegové doporučili pro podobné situace, které stejně dobře mohou nastat i u nás? Děkuji. This may seem a rather strange answer, but I would go round them. The kind of distance that you were talking about between Prague and Brno is not particularly great. So the line doesn't have to go in a straight line. You don't have to try and maximize the opposition to it. I think we all face this very difficult balancing act between the best economic solution and one which is acceptable to people who care passionately about the environment. And I guess that is the art of sustainability, balancing the economic with the environmental. So faced with this experience in Britain, I've just gone round things. And maybe it's another 20 kilometres, maybe it's another 30 kilometres. What's that? 5 minutes?
But it's not worth aiming straight at something which people will be too passionate about. You will waste more money in the planning process than you will ever save in the building process. That would be my observation. Znovu šíp. Já teda vím, že už ta mapa je dávno nakreslená a jak to tam je, tak to prostě bude. Přesto bych se rád zeptal našich britských specialistů, jestli by viděli nebo neviděli nějakou příležitost, kdyby ta trasa, co vede z Prahy na sever, vedla přes pražské mezinárodní letiště. Děkuji. I would like to ask you if you see some qualities, if the line that goes to the north from Prague should go through Prague International Airport. Is it some opportunity or not? Thank you. Right. We have faced a huge issue in Britain that High Speed 2 does not go through Heathrow, which is a huge airport. And it is entirely about where people want to go. We showed that from people from the north of England, roughly a quarter of a million people a day wanted to go to London, and roughly 4,000 people a day wanted to go to Heathrow. Long distance. This is long distance people. This is not suburban travel, this is long distance. So deviating via the airport would disbenefit a quarter of a million people by having a longer journey for the benefit of a few thousand. The arithmetic took you to a logical place. Sorry, please, only something to it. It would not deviate the city. It would be only a stop more, like, for instance, in Frankfurt. Fine. So my second part of the answer is, so it depends. If the airport is on the way to the north, like Frankfurt is on the way to Cologne, then of course you would stop at it. Seems quite likely you would stop at it. But you wouldn't go out of your way to go to it. So you see in Paris, the line out to Strasbourg doesn't deviate to go through Charles de Gaulle. That's on a different line. And Frankfurt is the best example where the line was going past the airport anyway, because it's a sensible route, then you stop at it. So, forgive me, I don't understand the geography well enough, but if the airport is on the way to Dresden, great. And if it's not, too bad. Mark, if I can have a question to you. Delivering the rail between Prague and Brno, it's 200 kilometers. Do you think, is this deal suitable for the DBFO model, assuming that the preliminary design and land expropriation would be in the risk of the state? Can you imagine the added value of the private sector to deliver it on time and on potentially on budget? I know it's probably too big chunk, but please. A couple of comments. I don't know the answer. And the reason I don't know the answer is I don't quite know the sums of money we're talking about. And I think it also depends on how you see the network being rolled out longer term. Clearly, in the UK, the sensible decision's been made that the rolling stock and the depots may well be an opportunity for a PPP in the future. And you can see that there's a logic there because there's an initial high speed two
but then there'll be a there's a clear plan to deliver high speed 3, and so it makes sense. It would be very difficult to structure that as a PPP, but the rolling stock and the depots do make a lot of sense. And I think those same considerations would need to be factored into whether it was appropriate to consider a PPP model. There are certainly good case studies like HSL in the Netherlands, or indeed many of the French high-speed lines that have been delivered through PPP and have mitigated risks in that way, but it may not be a sensible model depending upon the considerations. But in terms of the construction, I don't know, Bert, if you have experience with the private sector delivering the airport connection, do you think in terms of the delivering the construction, is that should it be in the hands of the state, or you can imagine that it would be availability payment structure for the line, or is it maybe too? If you can both comment, it will be from the. So I would think if you were going to contemplate building a high-speed line from Prague to Brno, you would create something like high-speed 2 limited, because it would be too much of a distraction for Sežetice, because it's a national strategic project. In terms of the construction, as Andrew said, high-speed rail, any railway line is like a motorway, and you've built lots of motorways in this country in the last since 1989. And the bulk of the cost of the construction is in the civil engineering. Once you've turned it into a railway, then it changes. There's nothing particularly difficult about a high-speed railway that you haven't already built in the UK. The investment that you've made in Prague to change the routes into your main station with all the tunnels and the concrete flyover, there's nothing more complex than that. And all the other railway specialist stuff you can buy from several global suppliers. Yeah, thanks, Thomas. I think it has to do with risks. If the risks are defined and the risks are clear, then you can use the procurement strategy of PPP, and then you get value for money. If the risks are not clear and finances are building in a lot of risk budget, then you don't get a good deal. Do you think that this project should be delivered by the, if in case it's delivered by the state authorities, Should they use the structure with the HS2 or Crossrail when actually the public sector owns dedicated company for this? I think you already mentioned it. Would you advise it to the Czech government actually to do it through the dedicated project company, even owned by the state? I think Andrew made the point that the amount of time that you spend planning a large project will be at least as long, or perhaps twice as long, as the time taking to build it. And so that's why that needs to be kept separate. And when you actually get into construction, certainly, say, take Crossrail at the moment. Crossrail is spending perhaps £2 billion per annum. But London Underground, in its own right, is also investing over £1 billion per annum, and Network Rail about 4 or 5. So these are massive undertakings. And just looking after the day-to-day of the Czech railway network is a big job for whoever's doing it. And putting another large task on top will act as a distraction. We messed up hugely 15 years ago now, by trying to give high speed 1 to the then infrastructure manager, because it took all the best people, because it's far more exciting. And we neglected, managerially, we neglected the existing railway, and the result was not a good one. So I think you have to just be very clear. It needs a strong client.
And then the mechanism of delivery, you can work through the, you know, the mixture between public and private. If you haven't got a strong client, then it won't go well at all. Pane Binko, jestli vás můžu poprosit, vy jste zmiňoval, že teď se byl ukončen tender na veřejnou zakázku na dodávku té, co to bylo, jakoby pre-feasibility nebo? Studie příležitostí. Studie příležitostí. Můžete říct důvod, proč to bylo ukončený? Ten důvod byl ten, že se nám sešly pouze dvě nabídky, respektive původně přišly tři, nicméně ta třetí nabídka přišla 10 minut po termínu na odevzdání, takže jsme mohli posuzovat pouze dvě došlé nabídky a z toho jedna nabídka nesplnila kvalifikační předpoklady, takže proto musela být vyřazena a tím, že nám ve finále zbyla jenom jedna nabídka, tak podle českého zákona o zadávání veřejných zakázek musela být soutěž zrušena. Uh-huh. A můžu se ptat, kolik byla očekávaná cena za tuto studii? Kolik ministerstvo vyhlásilo? Očekávaná cena byla 20 milionů korun. 20 milionů korun, takže přibližně 20 milion dolarů. Ano. Gentlemen, if I may ask you, if the Czech Republic should order top class pre-feasibility or opportunity study from the knowledgeable international players, advisors, what do you think that to get quality work, what the price should be for this feasibility study, what the state should account for? I will answer. Well, honestly, I mean, if it's done in UK or in Germany. I will answer that as honestly as I can by saying, in our first year, when we were doing this kind of I call it pre-feasibility, because it's exploring what possible corridors and really taking you to that first decision point of, is it worth spending quite serious money? That first year, I think we spent, and if I put it in euros, and leave you to translate, I'm afraid. In euros, we spent just on 7 million euros. And that bought us world-class engineering and environmental consultancy, and also economic modeling consultancy. So we had three, although we were the client, we engaged a major consultancy on the economic modeling, a major consultancy on environment, and a major consultancy on engineering. And we spent about the same amount of money with each of the three. 7 million. No, sorry, 7 million in total. But it wasn't particularly all spent on engineering. We spent as much on the environmental and as much on the modeling as we did. So there's three elements that added up to 7 million euro. And that has stood us in good stead in years. Whilst the route has changed through public consultation, whilst the environmental aspects have changed, whilst some of the the foundation was laid in that first year. So it was worth spending the money. Okay, so your advice would be if we should repeat the tender, we might maybe extend the expectations on the price if we want to become the sort of leaders in the center of the Europe. I'd rather not comment because I feel I'm interfering in an area where people have spent a lot of time very carefully doing the right things. So appearing from another planet and going, oh, I'd have done it differently, is too easy. But at least you perhaps ought to think about it. Tak, dámy a pánové, já si myslím, že se blížíme se ke konci. Já bych vás chtěl poprosit, jestli máte ještě poslední dotazy. 1, 2. Tak, Michale. Děkuju.
Michal Babič, Mott McDonald, Česká republika. Já bych odbočil od těch technických věcí. Tady u všech projektů zaznělo na začátku, že musí mít silnou politickou podporu, že musí ho podporovat vlastně všechny strany, že musí být jasně dáno, proč to děláme, všichni se na to musí shodnout. A všechny ty grafy těch úspěšných projektů začínají tím, že vláda rozhodla o založení nějaké společnosti, která to připravuje. My zdaleka na této úrovni nejsme. A po dvou letech příprav zadání nám zhavarovalo zadávání studie příležitostí. Řekněte mi, jaká je vaše zkušenost s tou stránkou propagování toho projektu, komunikace s politiky, s veřejností, s oponenty toho projektu. Jak vlastně, řeknu, uchvátit ten zájem vůbec té veřejnosti, že takový problém tady je, aby to po těch politicích chtěli, aby to pro ty děti připravili, zařídili. Je smutné, že v tom sále dneska sedí tváře, které z takovýchto setkání o budoucnosti železnice, v podstatě se to myslím všichni známe, a řada, která byla vyhražená, protože DCO je prázdná, protože teda pejný ředitel Vinko sedí s vámi a zástupce ministerstva dopravy bych tady taky spočítal na prstech jedné ruky. Jak je to s tou propagací, skoro bych řekl propagandou o tom projektu, takovéhoto významu. Jakou máte zkušenost? Díky. It's undoubtedly true that the reason Crossrail went ahead was because of having the right political support and having a political champion. In the early days, it was very much the Mayor of London, Ken Livingstone, at the time. Who had the sort of vision and was able to articulate that vision both politically and amongst the sort of wider population. What developed over time was a story that became centred on business, and in London the case became one that the whole the business community was able to get behind because it supported economic growth. And so we had the politicians supporting the investment. We had then the business community lobbying for the scheme, and slowly over time central government became more in favour of the scheme. Notwithstanding that, you do need a degree of luck, and Crossrail was lucky in so much as when the central government changed, in fact when Labour effectively the government of the time elected a new leader who became prime minister. He was looking to make grand statements at the time, or positive statements at the time, and Crossrail happened to be ready and prepared. So I think there are two things that enabled us to get going. One was to sort of engender that early political support from someone who was prepared to champion the project. And the second thing that enabled us to move was that we were ready when the decision point was reached. And so the project was proven, and it enabled the politicians then to say, okay, well, we will get behind the scheme because we know it's ready to go. I think those are sort of the two key lessons from my experience. Gentlemen, do we have any final comments? Messages which you want to pass to the Czech Republic, how we should get on the right track? I just wanted to reinforce what Simon has just said. It's almost like last week there was an eclipse when the sun and the moon and the earth lined up. And high-speed rail in Britain, which are being talked about. And we've spent a lot of money, a very limited value on the existing network in hindsight, looking back. Almost one day, there was the right politician in government, the right politician in opposition, and the right regional politician in our second city who all
we all got this is what our country could be, at the same time that we had just, we were clearly successfully doing a very major project called the Olympics, which gave a confidence that if the government spent a lot of money, then the construction industry would deliver on time and on budget. And it was that just coming together of things which we'd spent years not coming together that made it possible. But we had to be ready, this is what, we had to be ready for that moment. And then you seize the moment. And since then, we have worked ridiculously quickly at times to meet deadlines that nobody thought was possible, because once you've got a momentum, you need to keep it going. You can't say, oh, we need another couple of years to do it. You've got to get it done. And then you keep a political interest. Each year, the government can announce another bit of High Speed 2, another stage achieved. And so it's not some dream of 40 years hence. It's happening each year. This year, we announced a High Speed 2 university to teach people the skills of high speed rail construction. And that was the story of this year. Next year, there'll be a different story. But it's a story about how already the country is benefiting from high speed rail. And that, I think, is a key handling issue for those of you who seek to promote high-speed rail in the Czech Republic. OK, tak, poslední dotaz. Díky, já už se nebudu představovat a možná nebudu mít ani tak dotaz, jako spíše komentář k tomu, co jsme tady slyšeli od zástupců Mott McDonald's. Na to, proč vlastně my nejsme zatím po těch 20, 25, možná více letech nějak úspěšní. Ta odpověď tady dneska už i taky několikrát zazněla z úst našich britských kolegů. Několikrát tady zaznělo totiž slovo politicians. A já myslím, že ten základní problém dneska tkví v tom, že my nedokážeme tento projekt dostatečně komunikovat interně, řekněme z odborné úrovně právě k těm politikům. My totiž projekt vysokorychlostních tratí od začátku vnímáme jako technickou záležitost, která poněkud pozapomíná na ty širší sociálně, hospodářsko-environmentální efekty. A to je přesně to, na co politici slyší. A nejen ty centrální, ale i ty regionální. A v okamžiku, kdy nezačneme tento projekt komunikovat tímto způsobem, bude pravděpodobně nemožné, že se z tohoto začarovaného kruhu někdy vymaníme. Jakousi cestou teda měla být ta studie příležitostí, která měla snad poprvé pojmenovat a popsat ty širší, nejen z perspektivy České republiky, ale řekněme z perspektivy celé střední Evropy, ty přínosy, které vlastně tento projekt České republice a tomu regionu má přinést. Bohužel zatím jsme se dostali do fáze, ve které jsme, nicméně já pevně doufám, že tento projekt se podaří nějakým způsobem oživit nebo uzavřít, poněvadž bez něho se asi nikdy dál nedostaneme. Díky. Já bych chtěl poděkovat vám všem, kteří jste tady s námi zůstali. Chtěl bych poděkovat našim hostům. Máte náš obdiv v tom, co jste dokázali. Doufám, že nám budete dostatečnou inspirací a někdy do budoucna nám pomůžete i radou, jakým způsobem bychom měli pokračovat dál. Já vám děkuji moc krát, že jste přijeli a vám děkuji ještě jednou, že jste se zúčastnili a že podporujete Asociaci pro rozvoj infrastruktury. Ještě bych chtěl poděkovat britské ambasádě, která v podstatě stojí za tuto akcí. Chtěl bych poděkovat Lence Kláskové za organizaci komunikace s britskými experty a ona může za to, že jsou v podstatě tady s náma. Takže děkuji moc krát, děkuji ministerstvu dopravy, že nám umožnilo tady být a doufám, že se uvidíme 10.4. na obdobné akci s holandskou ambasádou v těchto prostorách. Děkuji moc krát.